chladící systém saje i vzduch do filtru a do motoru, tak filtr taky býval krásně čistý. Ta údržba je tady na to minimální. My jsme se tady o tom bavili s Mírou, s řidičem, a ta údržba je jako bombová tady. Tady jakoby, co děláš každý den, tak kontroluješ ty provozní kapacity. Mm-hmm.